Točíš video, tady se srandu pokoje našeho. Jo, jo, jo. Very, very fun, vole. Co tady budeme, vole, tak jako čupně? Já, já. Sama? Seda! Pan Balík, jak se cítíte při cestování v mexické hromadné dopravě? Velice bezpečně. Velice bezpečně. Tak to. Ještě se sezal ty batofla. Slavonice, píčo! Jdeme sisky. Hele Vojto. Sisky. Sisky. Thank you.
Vynikající. Ňam, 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 ňam. Kdo to zátačil do záruk, on doma. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší, tady všichni zdraví, jo? Želva, želva! Zemo za rozson, hodnilo ti lejst. Oh,